Čau, tady Martin a dneska pro tebe mám další mysteriózní psychohorůrek s názvem Kostka. Jméno tohohle filmu padlo už ve shrnutí platformy, kde jsem k sobě tyhle dva kousky přirovnával, protože si jsou docela dost podobný. Opět se tu setkáme s pár lidmi, kteří se najednou probudí na zvláštním místě, který nemají nejmenší tušení, jak funguje, a budou se muset nějak zařídit, aby přežili a ideálně, aby se odtamtud i nějak dostali. Tenhle film je popravdě celkem legendární záležitost, nejenže se mu několikrát podařilo dostat i na televizní obrazovky českých mainstreamových kanálů, ale mimo to je nabitý i hvězdným, doslova áčkovým obsazením, jako je třeba Julian Richings, který ho pravděpodobně znáš líp jako tříprstýho kanibala Fingra, nebo třeba Wayne Robson, který ho znáš zase líp jako benzíňáka z opět legendárního filmu Pach krve. Na rozdíl od platformy, tady ale nejsou žádný stanovený pravidla, který bys potřeboval znát, spíš právě naopak, tady to je, že čím méně toho víš, tím líp, protože pak budeš mít aspoň možnost odhalovat tajemství Kostky zároveň s našimi protagonisty. No a v případě, že by tě takovýhle filmy náhodou nezajímaly, se můžeš podívat na můj Instagram, kde najdeš teaser na další dlouhou sérii, která nás bude teď pár následujících nedělí provázet. A v dalším případě, že by ti třeba jedno video za týden nestačilo, se můžeš stát členem buď na YouTube nebo Hero Hero, kde je to shrnutí dostupný už teď, ještě spolu s dalšími nevydanými filmy, jako třeba X, Slenderman, The Unholy a další. To už je k tomu intru, ale fakt vše, už to nebudu dál zdržovat a přesuneme se rovnou ke shrnutí. Film začíná záběrem na tohle Ultra HD oko, který patří jistým Andersonovi, jsou děle jmenovky na jeho kombinéze. Anderson se probudí na zvláštním místě, neví, jak se dostal do téhle 3x3 krychle a neví, co má dělat. Všimne si ale, že na každé straně jsou takové dvířka, čili 6 stran, 6 dvířek a všechny zkontroluje. Otevře první a zjistí, že za nimi je další krychle, jen teda v trochu jiný barvě, to se mi za těmi druhými a tak dále a tak dále. Jakmile zjistí, že všechny ty otvory jsou víceméně stejný, tak si vybere jeden, kterým proleze do další místnosti, ale Kyo Smule rychle zjistí, že si nevybral moc dobře, jelikož téhle krychli byla past. Po dopadu Andersonem něco projede a my ho můžeme vidět se najednou začít rozpadat, skoro jako by byli on udělaný z několika krychlí. To Richings alias Finger moc dlouho nevydržel, co? No. Toť každopádně první kill našeho filmu a konec intra. Poté se přesouváme už trochu jinam, a sice z jedné krychle do druhé krychle, do který akorát můžeme vidět vlíz tohle týpečka jménem Quentin. Ten už se několika krychlemi asi prošel, soudě dle týho zakrvácený ruky, ale nyní je to poprvé, co v nějaký objevil dalšího člověka. Ne teda zkontroluje, že neživu, což je, a zároveň s tím se akorát otevřou dveře z další místnosti. Quentin se v téhle nejasné situaci rozhodl zaujmout spíš ofenzivní postoj a jakmile dostane příležitost, tak na tu osobu zautočí, jenže si rychle uvědomí, že to je jen další nešťastnice, co je ve stejné situaci jako on. Nedojde tam mezi nimi na žádné formální představení, ale zanedlouho na to se o ní dozvídáme, že je to doktorka jménem Helen a že ten týpek, který ho tam Quentin objevil, se jmenuje Ward. Nic víc o nikom zatím nevíme. Nicméně to stále není veškerý osazenstvo našeho tajemného monumentu, jelikož z další místnosti se najednou ozve nějaký hlas. Quentin teda ihned sebere iniciativu a podívá se skrz, kdy objeví tuhle mladou holčinu. Jakmile otevřel dveře, tak jsme si mohli všimnout, že dost vyděšený a v obavách a asi právě z toho důvodu skočil do Kostky za ní a rychle jí pomohl ven. Doktorka Helen Hellowayová si jeho vyděšeného chování všimla a je to v ten moment, co Quentin všem ostatním prozradí, že v nějakých kostkách jsou pasti. Že málem sám přišel o hlavu, když chtěl z jedné projít do druhý, tak ať jsou všichni opatrní. Ještě tu celou větu ani nestihne pořádně dokončit a ze zora se najednou otevře další poklop, za ním se objeví další obyvatel Kostky, aneb tenhle dědek Renes. Ten si je díky Quentinovu varování vědom toho, co by na něj mohl v ostatních místnostech čekat, a tak si ze svých bot vyrobí takovou testovací pomůcku, která hned přijde vhod a teoreticky mu tak ušetří život před upálením zaživa. Tým teda zjistí, že tudy asi ne, a celkově se rozhodnou využít téhle příležitosti trochu k zamyšlení. Všech pět se shodne na tom, že nemají nejmenší tušení, jak se sem dostali, nebo co se stalo, a že to celý bude buď nějaký vládní experiment, nebo nějaká mimozemská struktura. To teď ale není tak úplně důležitý, teď je důležitý najít co nejrychleji východ ven, jelikož nikdo z nich nemá žádný jídlo ani vodu, a takhle, podle doktorky Heleny, mají tak nejvýš 3 dny. I hned teda bootnou další místnost, zjistí, že je čistá a rozhodnou se, že nejlepší bude pokračovat v přímé linii dál, dokud nedojdou na konec. Protože přece jen touhle logikou na nějaký konec třičnou později dojít musí, ne? No teoreticky jakoby jo, jenže v určitých intervalech můžeme slyšet, jak se okolo nich něco jakoby hejbe. Zkrátka těžko říct, co se vlastně děje. To je první důvod. A druhý důvod je ten, že Levin najde v jedné z přechodných místností tohle 9-ciferný číslo, který dost pravděpodobně možná ukazuje, v jaký krychli se zrovna nacházejí. Čili jim zbývá už jenom nějakých 476 milionů kostek. To mají na 3 dny celkem co dělat.
Postupují teda jednou kostkou za druhou, až najednou objeví jednu červenou, do které se našemu dětkovi moc nechce. Zacítí, že je v ní nějaký zvláštní vzduch a ačkoliv jeho bota nic nespustila, tak si řekne, že tam bude pravděpodobně nějaký jiný senzor než ten pohybový a označí i tuhle kostku jako napíchnutou. Všechny tyhle senzorové znalosti začnou být Quentinovi celkem podechřený a když se pořádně zamyslí nad jeho jménem, Renés, tak mu dojde, že je to jeden slavný zločinec, který mu se podařilo uprchnout si 6 vězení. Čili takovej... An escape artist. Yeah, Harry fucking Houdini. Přesně tak, Helen, prostě velký zvíře, týpek na svém místě. Prostě někdo, koho chceš mít u sebe, když se ocitneš v tajemný kostce, ze který nevíš, jak se dostat. Ostatně svoji důležitost jim dá René jasně najevo a pokračuje dál, jenže je, možná se trochu přechválil, jelikož vstoupí do další pasti, kterou jeho bota neobjevila, a z boku je mu na obličeji vychrstnutá kyselina. Quentin zaslechne zpoza původní kostky jeho křik a snaží se mu pomoct, jenže v tomhle stavu už na to pozdě a parta se jen může koukat, jak se Renésovi vypaluje větší díra do hlavy. To je pro naši partu docela dost demotivující moment, jelikož jak se odtamtud nyní mají dostat oni, když to ani velký, slavný Renés nezvlád. Přijde teda taková druhá pauza a projekce toho, jak každý z nich tu situaci vnímá jinak. Doktorka Helen se lituje, že proč ona, že se nic takového nezaslouží, to se mi Leven, Worf, ten to má celý nějak v píči a konečně pak gigachet Quentin, který opět sebe iniciativu a řekne, že k tomu musí přistupovat trochu jinak. Nejprve se dozvídáme, že Quentin je v reálném světě policajt, čili vůdčí typ a dojde mu, že tady nikdo z nich není náhodou. Že by přece ze všech lidí na světě nevybrali doktorku, specialistu na útěky a policajta, že je to až moc velká náhoda a že řemeslo každého z nich tu zastává jistý smysl. OK, ale tahle teorie teda moc nesedí na Worta, který řekne, že je kancelářská krysa, že dělá od 9 do 5 a že jeho slovy není nikdo. To se mi řekne i Eleven, která akorát dodá, že je studentka, co byli u rodičů a že taky v úvozovkách není nikdo. Na to ale opět gigačida Quentina něco napadne a všimne si, že Eleven je jediná, co u sebe má nějaký předmět a sice její brýle. Tak řekne, že je normálně nepotřebuje, že to jsou jenom brýle na čtení a 500 IQ Quentin zabrainstormuje, že Leveniným úkolem bude pravděpodobně něco číst. Jedinou věcí, co by tady ale mohla číst, jsou ty čísla. No a bingo! Jakmile se Eleven nad nimi zamyslí, tak jí dojde, že všechny tři jsou čísly, jsou prvočísla, že jsou dělitelný jenom jedničkou nebo samo sebou. Dojde, že stejné vlastnosti měly čísla i u té chemické pasti a u toho plamenometu, a tak vydedukuje, že prvočísla znamenají past. No tak to je ale přece objev jak svině, ne? Tentokrát už nemůžou vstoupit do žádné pasti a můžou se pohybovat víceméně volně, ne? No jakoby jo, jenže furt musí nějak přijít na to, jak se o tu dostat. Pokračují teda do další místnosti, kde je čekají další komplikace, a sice, že za všemi otvory je past. Teda až na jeden, ale tam se nikomu nechce. Nikomu kromě Quentina, jehož jakožto vůdce skupiny spadají i ty nepříjemné povinnosti, a tak musí vyšplát nahoru a přečíst jí ty čísla. To udělá a jakmile otevře víko, tak najde něco, co nečekal, a sice dalšího člověka, který spadne dolů a málem jim zabije kalkulačku. Těžko říct, jestli si tímhle přidůstkem nějak pomohli, jelikož týpek vypadá, že na tom ještě o něco hůř než Matthew s filmu Plevu na váš hrob. Na druhou stranu na to není zas tak špatně jako Timmy, umí říct něco jiného než jeho jméno, ale komunikace to bude těžká. Každopádně v tenhle moment přichází na řadu doktorka Helena Hellowayová, aby přišla na způsob, jak s tohle komplikovanou myslí nějak komunikovat. Třeba se to bude hodit, kdo ví. Tým mezi tím pokračuje dál a dál podle už zavedeného systému prvočísel. Quentin s jistotou prochází jednou kostkou za druhou, jenže tady je past. Gymnasticky nadanému policajtovi Quentinovi se z toho podaří jakž tak, jen s malým škrábancem dostat a doplazit se za ostatními do bezpečí. Je to teda v ten moment, kdy to doteď silný a dobře naladěný Quentin začne pomalu ztrácet a pomalu mu z toho začne jebat. A já se mu ostatně ani moc nedivím, mě by z toho Casanova neustalého kvičení mrdlo už dávno. Shut up! Další věcí, co mu tady taky vadí, je Ward a apatický přístup a má takový tušení, že jim ten šmej něco tají. Nicméně to je zatím jenom Quentinova teorie, třeba změní názor, až se trochu uklidní. Do té doby má parta ale větší problém, a sice, že musí přijít na to, jak je možný, že za těmi dveřmi byla past, když čísla v kostce nebyly prvočísla. Leven si je jistá, že to spočítala dobře, a taky že jo, a taky dojde, že to celý bude trochu komplikovanější, než si původně myslela. Mimo to by za zmínku stála ještě jedna další věc, jedna rada, kterou chtěl partě Renés předat před svou smrtí, a sice ať žvejkají tyhle knoflíky, že díky tomu se bude jich tělu zdát, že má něco v puse a bude stále produkovat sliny. Čili bys pak neměl mít tak vyslo v puse. Což je mimochodem něco, co už je reálně může začít trápit, jelikož podle Quentinova profesionálního policejního odhadu jsou tady už nějakých 12, možná 13 hodin. To je doba, po který v takovémhle neklimatizovaném prostředí začneš mít nejen kurevskou žízeň, ale mimo to ti z toho začne uši celkem mrdat.
A jestli ne tobě, tak minimálně aspoň Quentinovi, který mu ta teorie s Wortem furt nedá spát, furt si myslí, že toho ví víc než jim říká, a tak se do něj pustí. Začne mu říkat, že na to, jaký to je nihilista a jak moc se lituje, si jich furt drží jako klíště a že kdyby to nebyl takový chcípák a projednou se zachoval trochu jako chlap, tak by skočil sem do té pasti a oni by už od něj měli klid. OK, Quentin se rozhodně nedržel zpátky a udělal dobře, jelikož tím Worta fakt zlomil a on vybouchnul. There is no way out of here! Všem teda dojde, že fakt ví něco, co jim neříká a rozhodnou se to z něj dostat. Nebo ani nebudou muset, jelikož Wort jim to řekne sám a vypráví, že byl někým najat, aby zdesignoval prázdnou schránku. Jako fakt, to je všechno. Wortovou prací bylo opravdu jen tohle. Měl své místo v kanceláři, pracoval od 9 do 5, to všechno byla pravda, akorát to, na čem pracoval, bylo tohle. Víc toho ale opravdu neví, řekne, že ostatní detaily mu sděleny nebyly a že když potřeboval něco vědět, tak si někam zavolal a dostal jenom nutné informace k jeho práci. Na to zas každý reaguje trochu jinak. Helena si myslí, že zatím bude vláda, jelikož ten proces, co Wort popisoval, by tomu celkem odpovídal. Že takhle to je v podstatě nejefektivnější způsob, jak v úzovkách postavit stroj smrti. Že každému zadáš jeden úkol, řekneš, ať ti připraví požadovanou součástku, že nenecháš ty lidi komunikovat mezi sebou, že to pak necháš někoho neznalýho dát dokupy a voilà, najednou máš postavený stroj smrti, o kterým víš jenom ty. Tohle celý je jedna teorie, ale Wort má jinou, zas trochu nihilističtější, kterou jestli chceš pochopit, tak si ten film budeš muset pustit na vlastní oči, jelikož tohle je něco, co se z dialogu fakt jako hodně blbě interpretuje. Nicméně pro děj tyhle teorie zas tak úplně podstatný nejsou, důležitý je přijít na to, jak se o tamto dostat. V tom by mohl pomoct ještě Wort, který se s nima podělí o další užitečnou informaci, a sice, že ta vnější struktura by měla mít plus minus 40,5 metrů čtverečních. To není moc co, na to, že by tady mělo být minimálně 270 milionů kostek. Levin si tyhle informace vezme k srdci a podle kroku naměří, že ta kostka bude mít rozměry 14x14x14. A soudě těch hodnot to bude pravděpodobně americká jednotka feet, což by odpovídalo nějakým 4,5 metrům. Díky tomu je schopná spočítat obsah jiný kostky. A z obsahu celé struktury, který už zná, jí dojde, že může být za sebou na výšku i na šířku maximálně 26 kostek, čili dohromady 17 576 možných místností. Ale pozor, to není všechno, co díky tomu Levin dojde. Mimo to ještě zjistí, že ty čísla neoznačují počet kostek, nýbrž, že to jsou XYZ souřadnice, kterým určují, kde v tom monumentu zrovna jsou. Levin promítne tyhle nové informace do těch čísel, trochu jí to v té hlavičce zašrotuje a zjistí, že by měly být nyní 7 místností od východu. No tak to je paráda, ne? No jakoby jo, jenže teď bohužel nemají žádný 100% efektivní způsob, jak zjistit, která místnost je napíchnutá a která ne. Holt se budou muset spolehnout na starou dobrou botu a tak mají štěstí, že na tuhle místnost jim to zrovna bude stačit, jelikož tam je zvukový senzor a každá malá hláska spustí tyhle hroty. Projít tím bude celkem náročná challenge, ale není to nic neproveditelného. Spíš než samotný průchod touhle kostkou, bude pro partu těžší udržet autistu Kazana v tichosti. Ale jo, vypadá to, že si uvědomuje vážnost situace a tak přichází čas pustit dolů jako prvního uchazeče Worta, který šplhá a šplhá až došplhá ke konci a může slavit úspěch. Dalším pořadí se stává Levin, momentálně nejdůležitější člen týmu, která se taky dopracuje na druhý konec. Dále Hellowayová a ku podivu dokonce i Kazan, který na rozdíl od nich všech chytře zvolil tu nejsnažší cestu dolů, a tak zbývá už jenom Quentin. No a takový chlapák jako on, pro něj by to přece neměl být žádný problém, ne? No taky by ani nebyl, nebejt Kazana, který se těsně před koncem neudrží a Quentina málem zabije. Ten je na něj za to celkem popravu naštvaný a chtěl by mu to dát jasně najevo, jenže zakročí Helena a schytá tak veškerou Quentinovu nasranost za něj. Je to teda jen ve verbální formě, ale víš, co se říká, i slova dokážou ranit. A facká si taky. Nicméně parta se dostala tam, kam potřebovala a nyní už by měli být na konci. Zbývají teda tak jen poslední dvířka, za nimiž by se měla skrývat jejich svoboda, okamžik pravdy a nic. Nebo jakoby někam se dostali, dostali se nakonec stavby, ale ne přímo k východu. No jo, ale tak jak se mají teda dostat přímo k východu? To je něco, co musí teprve zjistit a k tomu by se jim hodilo mít možnost se venku trochu rozhlídnout a třeba ten východ zahlídnout? Vymyslej teda plán, že spojí dohromady svoje oblečení a udělej z toho takový, jako by lano, pověs si někoho nakonec a tomu daj možnost se venku pořádně porozhlídnout. Iniciativu opět zaujme samozřejmě Quentin, že půjde on, jenže tomu holky rychle rozmluví, že je moc těžkej a že by měla jít jedna z nich. Levin jít nemůže, ta je přece moc důležitá, a tak ten černý Petrus byl na Hellowayovou. Ta se celkem statečně nechává spouštět dolů, jenže tam nikde nic nevidí. Zkusí se teda trochu rozoupat, jenže k její smole to nebylo v úplně ten nejvhodnější čas, jelikož kostky se akorát začaly přeměstňovat a ona by jen tak málem spadla, nebejt za total MVP Ultra Gigačeda Quentina, který ji zachrání.
mají doslova na dosah ruky, že v ten moment se v něm něco úplně přepne, přejde na temnou stranu a nechá doktorku Helenu spadnout dolů. Upřímně moc nechápu, proč to udělal, jestli mu v ten moment z toho všeho fakt mrdlo, nebo jestli si jen vzpomněl na tu horkou výměnu nadávek, co spolu měli před chvílí. Fakt nevím, ale tak jako tak je Helena po smrti. To jsou pro náš tým hodně špatné zprávy. Kor prokazana, jelikož jen díky její ochraně je stále naživu a Quentin ho ještě nezabil. Měl by si teda hodně rychle najít nějaký využití, aby neletěl hned jako druhej. I když to teď asi moc nehrozí, jelikož náš fízlíček je teď s psychikou už kompletně někde jinde. Nejprve nařídí celý skupině, že se potřebují trochu prospat, že za těch bůh ví kolik hodin vůbec nespali a že to Levon už moc nemyslí. No a jak král poručil, tak všichni udělají. Jenže když by se stihli všichni pořádně probudit, tak Quentin pobere Wortovu poslední botu a pobere i Levon, že se odtamtud dostanou pryč sami. Začne jí fakt úplně vymrdávat díru do hlavy těma svýma řečma, že hochu vidí skrz zdi a že se musí dostat úplně dolů. No prostě blázen. Aby toho ale nebylo málo, tak jí celou tuhle zkušenost ještě okření trochou sexuální obtěžování a bůh ví, jak daleko by se s ní dostal, nebejt Worta, který mu to překazí. Tím si chudák ale docela dost dovolil, Quentinu se to vůbec nelíbí a sepřeže ho za to jich poslední botou. Jedna rána, dvě rány, dohromady hochu třeba tak 9 rán, ale tím to ještě nekončí. Dále si řekne, že když má Worta, tak vlastně žádnou testovací botu nepotřebuje a prostě ho schodí dolů. A k jeho útivu to Wort nejenže přežije, ale ještě se začne smát. Jakože fakt úplně hysterický záchvat. No a víš z čeho? Z toho, že je to ta samá místnost, ve které pomalu začínali, jelikož tam objeví René svou mrtvolu. No tak to je v prdeli, tolik ztraceného času jen proto, aby se ocitli na tom samém místě, kde začínali. Určitě ti tak dochází, že je to pro všechny neskutečně demotivující a dokonce i Quentin, který ho nejdřív poháněla toho po přežití, pak se s týtou zbláznil a teď už ji kompletně ztratil. To ovšem do té doby, než tentokrát Wort na něco přijde, konečně se ukáže taky jako užitečný člen týmu a dojde mu, že za tímhle dvířky tříbla ta místnost, která René se zabila. Najednou tam nic není. No tak jak je to kurva možný? Je to z toho důvodu, že se místnostmi nehýbali jenom oni, ale i samotné místnosti se hýbali okolo nich. Což vysvětluje ten zvuk, a to v úvozovkách zemětřesení. Díky tomuhle poznatku Levon dojde, že neexistuje žádný východ úplně dole, že je to bludiště víceméně nekonečný, až na jeden startovní bod. Představ si, jako bys měl jednu Rubikovu kostku, která by měla ještě jeden barevný bod navíc, který by cestoval jen po obvodu zmíněné kostky a nemohl se zamíchat s ostatními dovnitř. To je bod, který funguje jako most, jako dveře mezi tímhle monumentem a východem. Cílem našeho týmu je se teda do toho bodu dostat a pak si jim nechat chvíli vozit, než eventuálně dojedou zpátky do startovní pozice a budou moci vystoupit ven. Chápeš? Levon to chápe a za použití souřadnic ze všech těch okolních kostek se jí podaří spočítat, že to místo, ten pohyblivý most, je jen pár místností od nich. Mají teda jenom omezený čas, než se ten bod zase přesune někam jinam a oni budou víceméně zase na začátku. Tak, to bychom měli, jenže teď se přece musí ještě nějak dostat skrz všechny ty potenciální pasti, co? Tak napůl, jelikož tam on řekne, že sice přišla na to, jak rozlišit, jestli ta místnost je napíchnutá nebo ne, ale že to nemůže spočítat z hlavy bez použití kalkulačky. A nebudu ti lhát, kámo, moc nechápu ten matematický proces, co se za tím rozlišením skrývá. Levon říká, že to je něco s faktorama a prostě tvrdí, že ty čísla jsou moc veliký a že je nedokáže spočítat z hlavy. To ovšem ona nedokáže, ale my naštěstí máme v týmu jednu skrytou hvězdu, Rainmanova bráchu, aneb Kazana. Ten jak kalkulačka pomůže Levon ty čísla rozlousknout a najednou na něj musí být všichni hodní. A že taky bylo na čase. Podívej, jak on sám je hodný a jak se snaží Quentina i v jeho nejhorším běsnícím stavu utěšit. No nic, teď už zpátky s našima hlavounama, který stají do práce a sázej tam jednu místnost za druhou. Všechno jde jak po másle, nebejt ovšem Quentina jeho zmagřenýho mozku, který se snaží srát do věcí, kterým nerozumí a akorát tak všechno stěžuje. No, stěžuje je celkem slabý slovo, on doslova nevědomky sabotuje jejich progres. To si Wort vědom a tak mu nezbude nezakročit a přiskřípne takhle Quentinovi hlavu, dokud Kazan neidentifikuje další správnou místnost. Jakmile se tak stane, tak povolí a musí nyní před Quentinem udržet celou další otvor zavřený, což ví, že nemá šanci a tak přijde s jedním působivým plánem a sice, že pod Quentinem povolí ve správnou chvíli další místnost a tím se ho už konečně efektivně zbaví. Parta teda pokračuje už jen ve třech, bez žádných rušivých elementů dál, až už jsou cíly pomalu na dosah. Je to ale v ten moment, co se stane něco nečekaného, a sice že jim Kazan doslova odjede přímo před nosem a je transportován někam buchví kam. Ale k jeho štěstí a i ke štěstí ostatních to není moc daleko a Wort může zaslechnout jeho křik. Rovnou se teda pro něj vydá, jenže když jeho křik zaslechne Wort, tak je dost možný, že ho zaslechne i Quentin. Stává se z toho teda závod, kdo se k němu dostane dřív a naštěstí to je Wort, který ho dotáhne zpátky k Levon fakt jen tak, jelikož jejich okolí se začne akorát hejbat.
Levin ví, že další místností už by měl být onen most a asi má pravdu, jelikož nyní vstupují do místnosti, ve které začínali. Přichází tak teda další okamžik pravdy, už by měli být znovu u cíle, Kazan už točí klikou a bum, bingo, světlo a svoboda. Parta má teda cíl dostat na dosah ruky, reálně už teď stačí udělat jen pár kroků a jsou venku, jenže Worta v ten moment hitne životní krize, řekne si, že tam jako stejně nemá pro co žít a že ho tam čeká jen a odmítne vylíst. Levin se zas na místo svého útěku snaží Worta přesvědčit a zkrátka tam v té místnosti jsou až moc dlouho, jelikož je tam s kurevským štěstím objeví Quentin a Levin zezadu probodne pákou, kterou samotným vztekem urval. Stejný vztek teď pravděpodobně cítí i Wort, který sobě sice život nepřál, ale ostatním jo, a tak se do Quentina pustí. Ten má ale fyzicky prostě navrh a taky Worta bodne onou tyčí do břicha. Následně na to zemíří i nakazané, jenže tomu se naštěstí povede vylíst čas ven, což by se už málem povedlo i Quentinovi, kdyby ho Wort ovšem z posledních sil zavčas nechytil a jeho útěk mu tak nepřekazil. I to samotné načasování bylo fakt jen tak tak, jelikož spojovací kostka akorát zahájila další cyklus a z Quentina tak nezbylo nic jiného než jen masný flek. Čili to víceméně dopadlo tak, jak mělo. Wort získal, co chtěl, Kazan získal, co zasloužil, Quentin získal, co zasloužil, jen chudák Levin to hold prostě ocrala. No a ať už je kostka mimozemského původu nebo ne, tak se tak jako tak jím jediným přeživším stává čistá duše Kazan, který odejde vstříc světlu, jako by byl znovu zrozený, ať tím film končí. The end. Tak, a to byl film Kostka, alias The Cube. Doufám, že jsi ten koncept z toho pochopil, protože jestli ne, tak máš trochu smůlu, jelikož já už to líp asi vysvětlit nedokážu. Popravdě si ani sám nejsem jistý, jestli jsem to pochopil správně z některých scén, ale víš jak, lepší než nic. Já osobně mám takovéhle filmy z jednoho prostředí rád, baví mě tam to postupné odhalování toho tajemství, zkrátka jako v platformě. Co už mě ale moc nebaví, jsou ty hluboký, metaforický teorie, které mají v určitých situacích reflektovat naši společnost a daleko radši bych to měl jen jako obyčejný, mysteriózní sci-fi. Další věcí, co mě taky mrzí, je to naše áčkový obsazení, který nám vypřelo hned na začátku za sebou jako první a my jsme si tak ani nestihli našeho kanibálka pořádně užít. I když zas na druhou stranu tady oba dostali ty nejlepší killy, takže asi v pohodě. Po těchhle dvou ty killy už nebyl nic moc, ale co bys taky chtěl od low budget filmu? Že je to fakt hodně low budget, jsme mohli poznat asi nejvíc podle samotných kostek, který místma vypadaly, že jsou fakt papírový, ale i tak rozdíl lepší takhle, než za použití přehnaný CGI. Abych to už ale shrnul, tak se mi film líbil, bavili mě Quentinovi a Levininy místa má takový goofy herecký výkony. Určitě bych tam radši viděl nějaký opravdový vysvětlení a nějaký jasný konec, než zas takhle na domyšlení. Víc bych chtěl pochopit, jak ta kostka funguje, i když to je spíš moje chyba. A tak si celkově myslím, že je fair tomu filmu dát takových 69%. No a co myslíš ty? Určitě mi dej do komentářů vědět, co si o filmu myslíš ty, jak jsi to pochopil a my se slyšíme zase příští neděli, nebo už dneska, u dalšího, novou sérii zahajujícího shrnutí. Do té doby každopádně buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!